so musical. In the club you scream, got like gaze, you're so beautiful, but you're not for me. I can't sleep lately, I'm just trying to find peace. Classic melodies, I just wanna be free. I'm sorry, darling, I can't breathe. There's no room for us, there's no room for us. I said, darling, can you see? There's no room for us, there's no room. Now our lives are changing, promises keep slipping, and I'm always, always cool. It wasn't you.
VKB, Gymnázia Česká Lípa. Je to opravdu krásná chvíle, přátelé. My tady máme všechny seřazeny a všechny připravené na ten nádherný okamžik, přátelé, který přijde za malou chviličku, ale ještě jedna a důležitá věc zbývá. A je to co, Jirko? Něco nám tam ještě chybí, je to tak? Dámy a pánové, naši maturanti jsou připraveni na schodek, ale my zároveň potřebujeme i ty důležité, tu trojici, která nám čerpuje naši maturanty a tím je již neodmyslitelně pošle právě do těch. Svůj dravej hůz, svojí starou reklamu káru, který říká autobus.
Dámy a pánové, Viktorie Trsté! A my pokračujeme dále, vážení přátelé, jako další si pro šerku půjde Týna Hudecová. Pardon. Tak ne. Už si zalekla, že jo? Ještě, přátelé, ještě si pro šerku půjde Kateřina Hadrahová. Simona Jelínková.
Thank you.
si pro šerbu půjde Barbora Lačná. That my mind is wrong, but I ain't never crossed my head that did go.
jako další, dámy a pánové, si prošel půjde v našem červeném koberci, který je pod stískem konfetami, Karolína Skoboutilová.
Dámy a pánové, Berenika Švajdová! Thank you.
Ale protože ještě nejsme kompletní tady u nás na schodech, ne všichni mají svou šerpu, my poprosíme maturanty, jestli by si došli pro svého pana ředitele, paní třídní učitelku, paní učitelku, aby jsme byli všichni komplet zde na schodech a mohli si krásně vyfotit. Mohli si společně připít. Ano, přátelé, přivejte si pana Michala Kosinu, paní Moniku Váninovou a paní Petru Šlejnovou, vaše oblíbené učitelé. Dětice Komenského, já jeho tradice, škola Hrou, jsem k nám. A schody, které znamenají úspěšnou maturitu. Je to tak, kdo stojí na těchto schodech, úspěšně maturuje. Tak to bylo, tak to je a tak to bude. Merkur navštěv. Nechci naranžují fotografii tak, aby na věčnost zůstala nám vzpomínku. Tato jedinečná, krásná chvíle. Ano, chvíle plná. I vy samozřejmě, rodiče a přátelé, budete mít za malou chvilku příležitost. Dejme prostor nejprve panu fotografovi. Poté i vy si budete moci vyfotit své ratolesti, své přátelé, své kamarády, své nejbližší. Na zdraví našim krásným maturantům. Na zdraví, přátelé. A teď můžete... Přátelé, fotte si je. Fotte si je a připíjejte si. Ano. A ještě jednou vzpomínáme, že konfety jsou dnes zakázány. Je to tak. Děkujeme, že tento zákaz dodržujete. Je to tak. Není na to, když se na vás můžeme spolehnout. Přátelé, i vy můžete pozvednout skleničku a popřát na, ne na zdraví, hlavně na to štěstí a na ten úspěch u maturity. To je naše třída čtvrté B! Čeho? Gymnázia! Česká Dýma! Přátelé, samozřejmě oni vám srdečně děkují za podporu. Za podporu během celého studia všem rodičům, prarodičům i paní učitelkám a pánům učitelům. Přátelé, my za malou chvilinku budeme uklízet náš taneční parket. Bude nám to lehce a snadno, protože konfety se nestřílely a proto na zemi není skoro žádný nepořádek. Ano, cítíte ten humor v Jirkovi hlase? Nezapomeňte, přátelé, kdo snad by teďkon nechtěl koukat na maturanty, jak uklízí, můžete ve foaje stále hlasovat o Barbie a Kena až do 22. hodiny. Dávejte do sklenic svému oblíbenému maturantovi, své oblíbené maturantce finanční obnos, aby právě ona nebo on získali tu cenu, titul Barbie a Ken večera. Yeah.
Yeah, that's why.
zahraje krásně, tančíte. Srdečně děkujeme za krásné tance s učiteli. Hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace trunks, I hit my backstroke. Knock on the door, she at the back row. All I really take is a little taste. Allen girl, blue eyes with a little bass. Here for the thrill, I don't need a chaser. Wanna vibe at the getaway. Shimmy, shimmy, y'all got the semi-four weight. Don't step out the line like this a probate. You hit the line and try to locate. This for the time, got time for no day. One, too many, I'm going. Two, too crazy, and I got bad ones and they ready. A good time, so now it's in the whip, we left the hatch. Can't remember anything, but I know we got lit. My tady jenom 5000 korun od vodoinstalatéra Zbyňka přidáme autobon, jako autobon ještě 5000 korun maturantů.
pánové, koho vyhlásíme jako prvního? Dámu, samozřejmě, jak jinak než dámu. Tak, je to tady, nechť zazní snělka.
Star Be Again a krásná písnička v podání Honzy Nedvěda. Přátelé, je to tak a budu to svou. Tak přátelé, ale v tuto chvíli... We are the ones.
tomu, abychom se... Doesn't seem to matter what I do. I'm always number two. No one knows how hard I try. I'm just kidding. Oh yeah! No, that's it! So that's